levá 1 dlouhá, 80, bordel, levá 2 minus, tyč dvakrát, 150, horizont středem, za ním levá 3, levá 3, 120, pravá 2 tyč, 100, horizont středem, 90, horizont pravá 1, 200 a brzda levá 6 tyč, za dveřice. Uj. 100, no jezdíme rychle. Pravá 7, 200, pojď, zatáhni. Horizont 80, horizont levá 1, 40, horizont 80 a horizont probrzdit do rozbité levé 7. 70, levá 3 plus, 100, levá 2, do pravé 2, 50, pravá 2, horizont 60, pravá 1, 70, horizont do pravé 3, Tady to nešli, kdyby to jumplo, jo? 120, levá 1, 100 s vlásenkou vysílače, Pičo. 90, levá 3 plus, 70, pravá 5, 80, levá 3, 100, levá 2 na horizontu středem, 200 a za ním 200, levá 2 na horizont středem, 200, horizont, 80, horizont středem a bude 250, horizont probrzdí, 60, pravá 7, úzká tyč, 200, levá 1, 200 u plotu, pravá 1, 180, levá 3 dlouhá, možná kat, bordel je tam, 100, levá 1, 80, u stromu pozor, levá 2 kat, 100, levá 2, klame, 80, horizont středem, 120, na horizontu pravá 2, na horizontu pravá 2, 250 a horizont a za ním je retardér, jo? Retardér 50 a retardér zleva utahuje. Ulípí pravá 4 vypust, moc, 200, horizont středem, 80, pravá 1 na horizontu středem, 300, 300, pravá 2 kat, pravá 2 kat, do levé 3, do levé 3, 200 a brzda, odboč pravá 6, tyč, vypust 120, údolí, pravá 1, 100, údolí, pravá 1, 120, horizont dvakrát, 50, horizont středem, 50, horizont středem otevře, pravá 3 plus, rychlá, drž se vpravo, Já už jsem tam Honzi byl. 120, pravá 1, 80, horizont, teď to nebudeš, řeš středem, 100, u lesa pravá 4 tyč, do levé 3, 90, horizont, pravá 1, 100, levá 3, 4, 5, 60, Okay. pravá 3, bordel, pravá 3, 80, horizont, levá 2, do levé 3, tyč, pozor, 100, retardér zprava mimo, 200, horizont, váže pravá 2, 80, Pravá 2, ano. 80, horizont u stromu, 110, horizont, 110, 170 a brzda, retardér zleva utahnutý. 200,
pravá 3 plus, zase 200. Pravá 4 tyč, 100 a retarder zleva utahnutý ven, retarder zleva, pravá 4 tyč, 100 a zleva utahlý ven, 180, horizont, 40 vlásenkou, 90, u cedule levá 4 tyč, hop, levá 4 tyč, 250, horizont, 300 a brzda proti stromům, pravá 4 plus tyč, dvakrát. Levá 3, 100 a brzda, retarder zleva, levá 3, 100 a brzda, retarder zleva. 250, u stromu levá 3 plus, 200, 200, odboč pravá 5 tyč na most, 120, horizont, pravá 1, 200, levá 2, 3, do pravé 2, 100, 100, cíl, 130, pravá 4.